Já mám moc rád větu, která se týká vzdělávání a nasvětluje ho z takového pro mě důležitého pohledu. Ta věta zní, kdo chce Aničku učit matematiku, musí dobře rozumět matematice, ale musí hlavně dobře rozumět Aničce. A já si myslím, že taková ta naše fascinace těmi kurikuly, těmi předměty a těmi obsahy je vlastně v tuto chvíli nemístná, nebo respektive je důležitá, ale nesmíme zapomínat na tu druhou část. A ta druhá část je klíčová v tom, aby jsme se zaměřili na děti, aby jsme nezapomínali na to, že neučíme předměty, ale že učíme děti.